Jmenuji se Iva Kučerová a učím na obchodní akademii a vyšší odborné škole v Táboře. V projektu naši studenti navštívili samozřejmě partnerské školy, a to jak v Linci, tak v Maďarsku, v Pápě. Já myslím, že pro ně bylo důležité hlavně poznat tu kulturu, poznat vlastně své kamarády. Ti, kteří vlastně nespolupracují na projektu, zpočátku na to pohlíželi, jakože to trochu narušuje výuku. V rámci těch výměnných pobytů poznali, že vlastně lidé jsou rozdílní, ale ne proto, že by byli z různých kultur, ale individuálně vlastně rozdílní tak jako u nás. Vzhledem k tomu, že Rakousko je blízká země a Maďarsko poměrně také, tak předsudky jsme nebo u studentů vůbec neviděli, ani o tom neříkali. A myslím, že tyhle projekty, hlavně pro právě mladé lidi, můžou velmi, velmi pomoci vlastně v tom přátelství, navazování kontaktů a později třeba i v pracovních kontaktech. Napřed nevěděli, kudy do toho, a druhý nebo třetí úkol už vlastně si sami vytvářeli týmy a sami padali nápady, a ta práce byla daleko rychlejší, a nejen teda v té třídě, ale i mezi jednotlivými školami, kdy vlastně spolupracovali, komunikovali přes Facebook, ani učitelé vlastně do toho nemuseli až tolik zasahovat a oni si ty týmy udělali sami. No, studenti určitě říkají, že by si to beze všeho zopakovali.